Takže nazdar. Lukáš nás pozve dovnitř, jo? Pojď podívat. Musí říkat, pojďte se podívat. Ježiš, já se tady musím zouvat, ale tady je to krásný. Tady se zouvej, tady ještě taková, tady byla ještě špína. Ježiš, taková krásná skříň. No, to byla ve Slevě. Tam byl bordel. A lednička tady není. Bordel je tam furt. No, ruskou ledničku. Bordel je tu furt. Ale je tu nový okno. Je tu plastový okno a tady byla takový krásný dveře. To si pamatuju, to tady bylo. Tak to je takhle. Hlavně vyhodit kocoura. Kde je vůbec? No někde venku. Protože tamhle je pírka a když necháš otevřít dveře a zpomalá jenom tato, protože já to musím ještě přeprogramovat. Tak když vlezeš sem nebo zakloduješ a necháš otevřít dveře, tak si i hned vezme tamhle ta pírka a začne to houkat. A třeba po stranu je to hrozně parádní, když si to tady houká. No ale hlavně, že nemáš moc sousedů. No, tím to asi nevadí. Takže já musím tam tu pírku zpomalit, stejně jako tamhle udělatý. Takže se takhle krásně, tady máš 1000 bot. No vy máte teda bot, moc už chodí, to má asi 2 miliony. Moje boty jsou jediný tyhle dvě, jo. Tohle je vinilový lino na zemi. To cítím. Krásně pohodlný. Tyjo, i kuchyň, a to je pěkný, to jsem tady minule byl a to tady byla hromada bordelu a přebíral jsem se v něm. Hromada bordelu, no. Takže si můžeme prosvít tady, takhle světýlka. A když se mi zapne souhrakač večer, tak se mi rozsvítí vevnitř ty skřínky. Fakt? No, ty svítí vevnitř v noci. Okay. Furt jo, a to nevypneš. No, furt, no. A tady máte televizi. Tady je digestoř. To je ruční deska. Tak máme odbírku. Ty máš digestoř dotykovou, jo? Ne, tady zde jsou čudliky. Jo, dobrý. Tady jsem si říkal, že je dotyková, ale to je, na to byla moc levná. To je dobře, protože dotyková je na hovno. Jediný, co tady je za spotřebič, starý je lednička, to stála 1800 z bazaru. A dobrá, ne? Ale jako pěkná, ještě kdyby se doplňovalo. Jídlo je v ní! Tyjo, ta vajíčka, to můžou být míchané vajca, zavařeniny. No to jsou i domácí, tadyhle zavařeniny. Taky máme domácí zavařeniny. Je tam pivíčko. Jo, pivíčko tam je. Tam vychlazený, připravený, ne? Tadyhle krásný stoleček. Tenhle krásný stoleček stál pouhých 99 Kč. Ano, ano, ano. To je deska, to je z nějakého obchodáku, z výprodeje, protože byla tady opatlaná nějakým lepidlem. A jenom samotná deska, tak ta stála 99 Kč. A já jsem si pak v práci nechal u zámečníku smažit tady ty nohy z jeků a rovnou i nalakovat práškovou barvou. A pak jsem si to takhle hezky svrtal a máme krásný... A máš nejlepší stůl, co existuje. A on je hrozně těžký, oni ho unesou dva lidi, protože oni ty... A to je dobrý na gramofony. No, na to jako, když si na to stoupneš, tak to se ani nehne. Tady nás zaujalo hnedka na poprvé, že tady je nějaký trčení. No tady tohleto trčení. No. No tohle je takový provizorní komárník, tadyhle jsou odpory, ty už se mi odlepily. A na 12 V, tady mám zásuvku na 12 V. Zásuvka na 12 V. A to je normální XLR, prostředek je minus a jedna strana je trvalých 12 V a tadyhle ta strana je od soumrakáče aktivovaných 12 V, jo? Tudíž večer, když začnou lítat komáři, tak se mi to zapne a když tady budu mít takhle tu tabletku sem danou, tak tu sem takhle přidívám na ty odpory kolíčkem a takhle mi smrdí ta tabletka a najdou sem komáři. Tady je dříví, takže večer se bude topit. Tady je připravený už na zimu, je od jara připravený na zimu dříví, by si mohla zatopit. Ale furt je tam ventilátor. No ale to je ventilátor, to je zvenku dovnitř látor. Jo. Počkej, on je tam napevno takhle? Ne, to je tam položený, původně je tam říška, protože tam je nasávání externí vzduch zvenku. Akorát, že teďka jak je vedro, tak večer, když je venku chládek, tak já si zapnu ventilátor a se mi fouká chladný studený vzduch. Ochladí se mi to tady a pak je tady hezky i přes den, protože když přes den mají nějaký žaludek, tak je tady hezky. Ještě jak je to zateplený. Tady je docela hezky i teďka. No, a tady je DVD přehrávač. Tohle je bordel zatím. To jsem používal tuhle skříň na sešroubování. Tamhle té skříně jsem z toho bral nějaký poličky a to. A ona se z toho vznikl bordel. Polička. Polička na bordel, ale to sem jako nepatří. To je prostě jenom, že se to musí ještě odvíst, ale nevím. A krásnou židličku tu máme takový. Jo, ty nebyly za 99 Kč. Ty byly jednostavně asi 5 kg. Jaj. 800 nebo kolik stává. Ale to je taková ta kořená, ale protože já se špinavýma úterkama, tak je přesto takový kotak šedivej, aby nadila se všema světlama. Jo tak. To jsou taky ve světla. slevněný světla. No, to bylo ve slevě a v tom jsou koukni takový si žárovky ze semaforu. Žárovky. Ze semaforu. Tak a jo? A žlutý. Mají vysokou životnost. S vysokou životností žárovky. Těšíš, tam jsou samý koně? No, tam se připravuje už asi 2 měsíce obrazy. Jo. Tadyhle ten gauč, ten samý... Tohle světlo vím, to tady bylo. No, to tady asi bylo, si to nepamatuju, to je tak lehký pás. No, teď mám stěnu obývací. Pěknou. Ty poličky ty taky jsou, se večer zapnou a jsou mrakáč, se rozsvítějí poličky. A tamhle to upadlí. No, protože tam je takový, tady je to na tom skle je takový plastový baznecht a v tom je zastrčený ten pásek, ale já jsem ten baznecht ztratil, tudíž to tam nedrží a musím si ten vasový baznecht vyrobit nový, aby to drželo. Na 3D tiskárně. No, aby byl průhledný. A zatím gramofon mám jenom jeden, no, protože ještě jsem si nepřivez ostatní gramofon. A tak on mám... stačí jenom jeden, ne, ale je moc vysoko podle mě. No. Aby na něj nemohl kočičák. No, aby na něj nemohl kočičák. A tohle je deska z pokojíčku? Teda skřínka? To je skřínka z pokojíčku, no, to je vždycky skřínka. Ale vyndal z toho jednu příčku, ne? Vyndal jsem z toho příčku, aby se mohl sem dát zesilovač. Nejden se zesilovač hlavní a tady odtuď pak jde do čínského zesilovače na 12 V. Prosím tě, vyrviš z toho tu ledku, mě to tady už vsteká, mě to tady. Mě to, já když jsem to zapnul, tak jsem řekl, že to musím rozebrat a vyndat tu ledku, nebo jenom aby to trvale svítilo jednou barvou, že je to zapnul. To je jedna dioda, která dělá všechny tyhle efekty. No, tak to je hrozná pičárna, tam dám jednu bobičku. Vorví, tam není potřeba mít diodu, ne? No, jenom aby to bylo vidět, že to zaplí, abych to nezapomněl zaplít. No, jo, to se nedělá automaticky, jo? Co? To zapnutí. Ne, to je tady tlačítko, když to je na centrální rozvod hudby. Jo, a tady to jde sem a tady si nastavíš hlasitost koupelně a hlasitost na zahradě. To je mono. No, to je mono a to je taková, tady jste ještě oddělovací transformátorky. Aby vlastně, že to je na 12 V, to je na 230 a ta televize taky na 12 a ono by to pak dělalo smyčku, kdyby to nebylo takhle všechno propojené. Různě. A máš docela malou televizi? No, protože smeťák větší nedodal. To je smeťáku, jo? Smeťáková televize. A fungovala, nebo jsi ji opravil? No, samozřejmě, že nefungovala. Kdo by vyhodil funkční televizi, tak jsem ji opravil a už funguje. A on k tomu i ovladač, ten jsem taky dostal. Na smeťáku. Je pájka, to nás tady zaujalo, pájka a hromada kabelů dole. No, to je totiž, to pak bylo připravený, že se to protáhne k počítači, protože to je kabel z úplně skovaný zásuvky. Jo. Končí štípnutím. Končí tady a pak se na to dá pés. Jo, a proč tady je ta pájka? Protože asi někdo s tím pájel. Asi tady někdo pájil. Jo, ty nevíš, kdo v tvým době pájí tvojí pájkou? Já nebo Lucka. Aha. Ona nebo já, tady ten reprák nehraje. Hraje, to je zadní reprák. Jo, trošku. To je polička na další obrázek s koněm a s kocourem. No, to je nálepka na auto. Počkej, to je koňopes a kocour. A tady ten se nálepka na auto, takový na nádrž. S motorkou. To je dobrý. A tady je velmi profesionální Lukášova instalace. No, protože to už je strašně těžký tam nacmaknout ten kryt takhle na to. A já jsem tak dlouho to odkládal, až jsem nevím, kde je. Ale někde je, ale musím najít. Musíš ho najít. Kytky. A tadyhle gaučiček tak... Jaj. Ještě, že to není lampový rádio, že jo? No, taky mě to tady tak jako trošku irituje, že mi na reprobedny rostou. Ale ty mají pozitivní vibrace. No, proto to furt opadává. A to je divná kytka. To je nějaká kopřiva. Ještě jsem se toho dotknul. Ale to je nepíchavá, že jo? To je nepíchavá kopřiva. Gaučíček ten jsem taky dostal zadarmo. A to je novej snad, ne? No, ten je od kolegy a on si kupoval novej. A tam nedrží reproduktor, ten je tam jenom položený. Protože ještě nebyl nikdo, kdo by ho podržel. Ty nemáš nikoho, kdo by ho podržel? Nemám nikoho, kdo by podržel reproduktor. Jo, dobře. Nebo kdo by ho přišrouboval na zeď. Protože mě tam šel ten kabel. Kdy byl pak vidět kabel bílej od shora dolů. A hraje tady rádio. To je důležitý. Když sereš, hraje ti rádio. Tady máš na záchodě, máš... A kde je ta modrá světlo, co tady svítilo? To jsem vyndal, protože mě to štvalo. Tak jsem ho vyndal a jelikož tam byla větší díra, tak jsem tam na takový byli kroužek a jsem tam... Že blikají tyhle žárovky? No, zdá se to, že trošku... No. Tam nějakou velkou frekvenci blikají. Protože tam je nějaký zdroj. Tady je termostat. To je na podlahovku. Ten nemáme na videu, který se ztratil. No, to si přece z toho ztratil ten šroubek, který si pak našel. Jo, a měl jsem to natočení. A kde je tady ta IP kamera? až se tady budeme usprchovat lidi. Tam chybí. Kamery ty nejsou, tamhle ten naletkový pásek, co bude u stropu, který to je vyvedený sem. A to ještě nikdo nedodělal. Nikdo to neudělal. Ale to nebojte, to je 12 V. To je bezpečný sem. A teď nám ukáž ještě to Bluetooth. Bluetooth není v dispozici. Jak to říkáš, že si pustíš ve vaně? No tady mělo být polička s autorádiem. To je dobrý. Počkej, to si neodevřu. To si otevřeš z druhé strany. Jo, tam nic není. Tam nic není, ale tady je to velmi zajímavé. Záslepka v tom měla být a tady mělo být jakoby přepažení, jo, a v tom mělo být zapuštěný autorádio z Bluetooth převodem. Takže já se ráno chci jít takhle najít, třeba půjdu ráno pro kartáček na zubě, takže to otevřu, takže jsem prvně šáhnu rovnou před oči a dostanu ráno. A tam je 12 V. Jo, a tady vede nějaká dvojlinka. Tohle je na 12 V na večer, když svítí soumrakáč. Počítej ten komár. Protože tam si zabloudil. No večer, když se mi rozsvítí soumrakáč, tak mi svítí tady světílko a to mi se do umyvadla, že když se jdeš vyčůrat, tak si umyješ ruce. Jo, já myslím, že když se jdeš vyčůrat, tak čůraš do umyvadla. Když se jdeš vyčůrat, tak tamhle je první světílko na západě. Jo, to ti svítí tady do toho prostoru, aby si nečůral vedle. Jo, a pak když si teda počůráš ty ruce, tak si jdeš umýt, aby si zase si neměl ruce vedle, tak tady taky světílko. A je to jednodušší než rozsvícet a vypálet si večer oči. Protože se tmy zvyklé, jak si rozsvítíš tady ty všechny ledky, tak by tě bolely oči. Tyjo, pračka, jsem si ti vešel úplně všechno. No, pračka je taky za 1000 korun stará. To je dobrá. No, tadyhle tu skříku jsme koupili ve Slevě, ona stála původně 8000, pak měli běžný prodej, že tady bylo takhle ruchlý to sklo, že to nikdo zavadil a byla za 2900. A ty jsi vyměnil sklo? Tak já jsem si nechal uříznout sklo za 150 korun a máme ušetřeno 5000. No, vidíš to. Komu se to podaří být takhle šikovný? Tady máme takový záchod, to je takový Lukášový geberit. No. Tadyhle je tlačítko. Jo, to jsi říkal, no. A ukážeš tam mechanismus? Takhle, takhle a tadyhle jsou tady motorky. A tam je nějaká žárovka. No ta omezuje proud do toho motorku, že když zatáhne a pak to pustí, tak aby to nedávalo takový velký proud do motorku. A tady jsou dva motorky. No ono to bylo původně myšlené, že to bude jeden bude jakoby půl spláchnutí a jeden plnej. No já jsem zjistil, že to půl spláchnutí úplně v pohodě stačí, i když se jdeš vysrat. No tak jsem to za druhý na plný spláchnutí potřebuješ větší zdvih a to ten motorek už mi nedovolil. A když jsem to zkoušel dávat přes, udělat si nějakou kladečku, tak už to pak bylo strašně stuha a už to ten motorek neutáhl. A ukážeš nám tu mechanismus? No takhle zmáčknu. A rozsvítí se žárovka. No to je po tu dobu, co se pleje ten motorek. Když do něj jde proud a on jede na doraz a pak už jenom stojí. Tak je na 12 V rozvod. Taky na 12 V zálohovaný rozvod. No, abys pak se rád v noci, teda bez proudu. Když nejde proud, tak aby se smohl. Až prostě nepůjde na celém světě proud, tak Lukáš se bude moc vysrat. No, ještě zásuvečky, na žebřík, jo, to si tady stiskneš, tlačíte jenom tlačítko, to stiskneš a v rozvoděč je časový role. A potřeba na hodinu nebo na kdo si nastaví, se ti zapne žebřík a oni ti usknou ručníky, zatopí se ti tady nebo tak. A pak je ještě v rozvaděči přepínáš, ale tím si přepneš, že buď to jde nějak přes spínací hodiny nebo přes HDOčko, jo, že ti topí topení, a nebo ještě tady je druhá zásuvka a to je taky snad na trvalou fázi, no si to ani nepamatuju. A tady je tlačítko na ventilátora, který je tamhle umístěný ven. Je správně ten ventilátor, protože to ventiluje ven. U kamene dovnitř vlátor, protože to ventiluje zvenku dovnitř. Tady je spaní, tady už je zaří... Je, krásný koberec tady je. No to je příjemný, na to chodí rád kocourek. Na záchod. Ne, spinka. Jo, spinka s váma. Pes spí taky s váma. Ven se podmátky vyrobená postel. Tady máš krásnou skříň. S svítícíma šuplíkama? Ne, zatím ne. Zatím ne. Ale ono by to v noci a tamhle je to? Taky XLR-ko, to je na lampičku a na dobíjení tam, nebo jo, na tu to je lampička a dobíjení na nový mobil 12 V, to je pěkná lampička. Jsem vyráběl v Lubce takováhle lampička svítící. Jo, to jsem možná minul, a to nemám na videu. A tady je nabíječka, jsi vyrobil. No, to je po domácku nabíječka na mobil USBčková. Tamhle je svítící laví žárovka. No, to je takováhle. To je na 220. Na 230 tady. A tam je dole nějaká krabička. To je rozbočka na lampičku a na nabíječku. A to měla být skovaná, ale ona nějaká vypadla. Jo. No a tady je spinkání. Spinkání, to víme. Spinkání a tamhle se ještě vypínač, když je mi v noci zima, tak si zapnu radiátor. Tady to radiátor, jo. Aha. Ty spíš tam. Já spím tady. Je to vidět, že tam spíš. No, je to trošku zmuchaný, no. No, je to silně, je tam vidět ten rozdíl, kde spí Lukáš. Přemístíme se do rozvaděčovny a tam nám popíšeš kompletně svůj rozvaděč. A tady je regál. Tady je regál, no. Tady, to je přesně, to je, ta místnost je dělaná, protože jsem měl regál, tak podle toho jsem udělal tuhle místnost. Aby jsem mi sem vešel ten regál, tak vidíš, že tady mám z každé strany centimetr. Mhm, z každé strany centimetr. No, takže to je místnost na regál udělaná. Jo, a tam je hrozný bordel. Tam je něco pro mě. Tam nevím, jestli něco je pro mě. Tam juice je tam. Tam UPS je pro mě, ne? To je moje UPSka. To je UPSka. To je UPSka, která takhle ještě pak musím vytáhnout kabely z rozvaděče a to bude zapojit do té UPSky a tady budou 240 baterky, že na 24 V a mám UPS-kovaný okruh taky. No, to bych chtěl spíš vyrobit, no jo, jasně no, ona bude žrát na prázdno něco. No, tak to bych chtěl, jako buď můžu mít odpojenou furt a zapnout překlenovatý ručně, jako přepnout, anebo bude žrát furt, no. My tady máme rozvaděč 12V, napětí na stroje, proud, co se z něho odebírá, tu z toho teď... Odebíráš hodně? No, mám 3 A, je to kanem, něco svítí, běží ten zesilováč. No a tadyhle vevnitř je to zatím hrozně zbastlený, jo, protože já jsem to zabíral. Jo, a ta baterku máš blbě úplně. No, no. Ta nemá být takhle. Já jsem ji tam dal, protože jsem ji měl kam dát. A musím ji dát kam dát. No, proč ji nedáš na zem? Protože tam nebude tát kabely. Jinak se tam nevejde. No, to je takový rozvaděčík malý. A tam je taky ta logika s tím soumrakáčem a tadyhle to je třeba relátko časový, který vlastně odčerpadílka od boileru, protože co máš vlastně tlakový ventil, takový předtlakový od boileru, co ti odkapává, když nahřívá, tak mám nádobku z auta na odstřikovače a zabudoval jsem do toho malý plováček, normálně s takovým magnítkem a s tím kontaktem magnetickým, no a když se zvedne hladina, už je maximální v té nádobce, tak se mi tady aktivuje časový relátko, který běží asi 30 vteřin po tu dobu, než se vyprázdní nádobka do odpadu. A tam jsou nějaké rezistůrky? No, to je udělané tak, že když se s ním zapne soumrakáč, tak mi svítí ty různý světýlka, jo, v těch poličkách, v kuchyni a pak ještě tam mám na chodbičce takhle na zdi takový poziční světýlko, tak ti svítí takhle okolo. No, ale tak je to dobrý, ale když zakóduješ a jdeš spát, vypneš elektriku, tak oni se automaticky... Ty zakóduješ a jdeš spát? No. Aby tě neukradli? No, já když tamhle zabezpečovačka, tam když dám zůstat, tudíž dám spát, jakože když jdu spát, tak dám zůstat, ono se zakóduje tady ta místnost. A on automaticky se mi, i když odejdu na zakódok, se mi vypne elektrika, některá teda, jako některé okruhy. A ještě se mi ty světýlka všechny stlumějí, protože večer zase je zbytečný, aby ti to všude svítilo na plný pecky, tak se to stlumí přes ty odpůrky a svítí to míň a svítí, když budeš chodit vevnitř, tak to svítí pěkně, ale je to stlumený. Jo. A když zase odkoudeš, zapne se elektrika, tak zase se rozsvítí na plný jas. Jo, tam je zabezpečovačka. Tady je zabezpečovačka, no. Teď to bude houkat. Nebude, protože tam není temper. Počkej, ukaž to, nech to otevřený. Co, kde máš k tomu logo? Jo, to je tam na boku, aha. Co? Jo. Tadyhle to, no. Ale to není výstřel, to je nějaká starší, ne? No, to je nějaká starší, no. No a tadyhle je bifinka. Jo. To ležená tam takhle, protože nejde dozadu do příčky kabel, tady je datový. A tady máme velký rozvaděč. Tady je datový rozvaděč. Jo. A nezapuštěný ve zdi, protože on je moc vysoký, aby se mi tam vešly. Jo, tyhle jsou nějaký zdroje pro napájení kamer, ono je to zatím furt rozhrabaný, že se v tom hrabu. Vzadu je anténní zesilovač a slučovač, jsou na FM a na televizi. Jo, tady nějaký převodník kamerový z analogu na digital, že si můžu přes internet koukat na kamery. No, nějaký takový světíček, prostě takový malý rozvaděčík. Jo. A je to takovým něčím rozrobaný a docela to hřeje ta bedna, musím tam ještě udělat nějaké ventilační otvory. Tady máme rozvaděč hlavní, tady pro ty dvě. Kde se odebírá pouze z L2. No, jenom trošku, no, ale když se začne nahřívat boiler, tak už to ukazuje na L3 10 A, zapneš troubu, už to ukazuje 20 A. A nemělo by to ukazovat na ostatních? Taky nějaký ampéry? No, to ukazuje, a když třeba zapneš sporák, tak jedou třeba ty podle plotínek třeba to tady a tady, L1, L2, myčka je snad na L1, jo, takže to pak, a pak jsou tam ještě radiátory elektrický, takže ono je to rozházený že když vaříš, bojleruješ a ještě ohříváš si tady teplo v radiátorech, tak už to prostě jede všechno na doraz. Na 25 ampér všechno. Ale na takové 3 místnosti máš docela velký rozvaděč. No, malej. Tohle to asi nevšímejte, protože já mám přepojený blbě relátko, co hlídá fáze, pokles i sled fází a já mám blbě ten sled fází na tom relátku, tudíž to furt svítí. A nebo by lepší to přehodit na tom relátku? Ty 2 dráty jsem musel přehodit. A proč se nepřehodíš ty 2 dráty? No, protože ona možná vyplí, já jsem z toho vyndal pojistky a ona je vyplí to relátko, protože mě to nějak svalo, nevím proč jsem to... Jo, a tam nám svítí, tak nám tam běží noční proud. Ne, tohle to svítí, protože je zaplá elektrika. Jo, zásuvky hlídaný. No, to jsou zaplý zásuvky. Jo, když tady máme schozený nějaký jistič. Tohle to je chránič, to je okruh topení. Jo, jo, tak abys netopil. Jističe na topení, pak na podlahovku, jo, tohle na žebřík. Jo. A tady odtud mi to, tady jsem ještě si přidal smeťákový elektroměr. Je vidět, že je ze smeťáku, má docela zažito. Protože tady jsou totiž ty trafíčka měřící, ty napěťový a oni docela topí a prostě po tolika letech to tam trošku z toho zežlutilo. No a fungoval? Fungoval, ale mě vadilo, že tam byly nějaký čísla, tak jsem si ten rozebral a vynuloval. Tak jsem si ho vynuloval a bylo to strašný. Proto byl 2 kWh. No, za noc. Za noc, jo. V jedné místnosti. Jo. No, tak tadyhle mám takovýhle měřáček a ono, když to je pod proudem, tak to furt žere napětí, proud na ty napěťové cívky, takže proto mám schozený chránič, aby to zbytečně nehrálo ten elektroměr. No. Tadyhle je okruh pro ventilátor, koupelnový, tady je slučovač fází a to už je stejně hovno, protože jsem chtěl mít udělaný, že budu mít, když se rozsvítí nebo přes vypínač, že budu mít vlastně několika fázema mít ovládaný ventilátor, ale nakonec je to stejně jenom ze dny. No, že tohle krabička je vlastně úplně hovno. Jo. No, tady trafíčko na 12 V ventilátorových. A tadyhle přepínač pak, jestli chci mít ten topení buď přes spínaný automaticky z HDOčka, anebo přes hodinky. Když si třeba řeknu, že budu chtít třeba ráno a večer jenom zatopit, jo, tak to můžu si takhle přepnout. A ještě byste měl mít 3. pozici, že to chceš mít přes hodiny HDOčko. No, to by taky šlo, ale jelikož mám HDOčko, taky něco. Já mám 20 hodin HDOčka nočního proudu, takže ono je to úplně jedno, že tam jsou mezery maximálně v půl hodiny. Takže ono je to úplně jedno. No, a tadyhle to je strašně moc složitých, jo, tohle je řada, tak to je vlastně ta vypínaná, to je stykač. A vlastně to ti vypne celou tu řadu, když chodíš, nebo když zakóduješ, nebo vypneš ručně. No, všechno je to přechráničované, to je strašně moc chráničů. Venkovní část, to je chránič a tady jsou nějaké zásuvky a světla venkovu. Tadyhle to je vlastně trvale zaplý, tadyhle to je od UPSky, vývod. Proč tam to tlačí? Jo, to je chránič. No a tadyhle je ručně soumrakáč, když zapnu soumrakáč, tak se tam rozsvítí všude ty světýlka. Tak uvidíme tady světýlka. Tady jo. Jo, už tam svítí, tak stačí, že vidíme tady. Tohle je ručně takový test. Relátko soumrakáče a stykač soumrakáče, to je na 230, když chci rozsvícet soumrakáčem 230. To mám třeba venku na ten halogen, že to mám jakoby sloučený ten soumrak, že se to rozsvítí všechno, i venku ta pirka jde přes soumrakáč. Že na tý by se to muselo nastavovat a mi se tam nechce líst. No a tadyhle v tom téhle mezeře to jsou jenom dvířka z nějakého rozvaděče a zatím jsou smotaný dráty takhle vytažený dolů, že tam je příčka. No, tady máme. No, hezký to máš. Rozvaděčík vyrobený doma. A tady máme na sedadýlka na koně. Sedadýlka na koně. Držáčky a tady... A helmy na koně, protože to je výkonný jak stadion. Má to výkon jednoho koně. Tady vlez do sklepa, ten jsem udělal z OSBčka nějaký a pak někdo mě telefonuje. Lukáš je žádanej. Furt někdo volá. A proč tam máš zapojený ten kabel? No tam byla pirka původně, která je tady, ale já jsem trošku jako zblbnul, že když jsem pak nasadil dveře, zjistil jsem, že ta pirka je schovaná, když jsou otevřený ty dveře. No tak kabel jsem tam nechal a jsem si natáhnul novej. Jo. Protože tady, když tady jsou dveře takhle, tak je taky schovaná. Není, když vlezeš sem a ty se zavírají ty dveře. Tak ti to vezme trošku z boku. No, to má velký rozsah. Jo. A je to lepší. A víš, toho tady už nemá, Lukáš. Co? Už toho tady víc nemáš. No, máme tam sklep, ale tam je bordel. Akorát. Tam nechcem chodit do sklepu, jako ho by zajímal sklep. Tam... Máte sklep? A máte sklep? A můžu ho vidět? Ne. Tady máš nějaký... Tam z druhé strany. Nějaký... Bylo to ve slevě, ne, ty dveře? Ne, nebyly. Aha. Ty nebyly ve slevě. No, tady za tou skříní jsou pak ještě taky zásuv. Tam je zásuvka na 12 V, že bude vevnitř do skříně natažený a tam se budou nabíjet helmy na interkomy. Aha. Já jsem tam nějaký světilko, ale na to se vypadne. Topeničko, tady podlahovka není, no. A tady den se vypínač na stodolu. Tady je sprákový vypínač, akorát, že by to vyšlo tak blbě, že je tak napůl schovaný. No tak to je dobrý, aspoň ho náhodou nikdo nezmáčkne. Takhle, tak ono to pak svítí, že je aktivovaná proud do stodoly. A už se tam budeme rozsvítit a točit cirkulárkou. A všem možným, protože když já nechci tu stodolu nechávat zaplout, protože tam je ta elektrika fakt taková příšerná. Kvalitní tam je. No, potrámy namotaný dvojlinky a ve všem tom haraburdí a smetí, tak to by chytlo, tak ta dřevěná stodola padne. Kopkem. No, asi to fakt no. To všechno. Jsem přesunou do kuchyně, kde je papání. Ty jsi takový průvodce. Papání je v sáčku. A parapety jsou taky po domácku vyrobený. Parapety po domácku vyrobený. Jasný. A tady ty hodiny jsou vysmeťákovaný. Jsem v práci našel elektroodpadu. To jsou, že se rádiově DCF-kem sami seštelujou. No, tak to je pěkný. Takový mám taky vysmeťákovaný. Oni se nechtěli štelovat, protože byla vybitá baterka. Jo. Tak jsem tam dal nový článek tuškovej a už to funguje. Přidáme kořínka. A jo. Už stačí, už toho víc nemáme. Koně tady máme ještě. Jo, koně máme. Best fest. Jsme byli s Boninou. Počkej, tu máš nový fotky. To je pes? No to je pes, no to je teďka nová fotka. To je taky pes? No to je to samé, akorát s čepičkou. A koně jsou taky nový? No, ty jsou asi z podzima, z jara, z ledna dokonce. Tak z ledna, tak no vidíš, tak něco mezi, na to máš ženu, že aby si pamatovala důležité no, věci. To asi nepamatuju. Tak si dáme pudink, taky pudink.